České pohádky. Dobře, že je smrt na světě. Kdysi dávno, když ještě byla hojnost všeho, procházeli se po světě starý Petr spolu s Ježíškem. Sledovali život a vše, co se kolem děje. Přes den přecházeli hory, vesničky a louky a přes noc však brzy hledali, kde by hlavu složili a trochu si odpočinuli. To vždy řekl svatý Petr. Můj pane Ježíši, pojďme, snad objevíme nějaké dobré lidi, kteří nás u sebe nechají přespat. Snad něco najdeme, kde hlavu složíme, odpovídal pan Ježíš. Téměř pokaždé nabídnul jim přespání nějaký dobrý člověk, pohostil je a oni se mu pak hleděli za tu laskavost také řádně odměnit. Jednou takhle chodili po velikém městě a už byli velmi unavení. Svatý Petr povídá, pane můj, už bychom si měli odpočinout. Je to velké město, usmál se Ježíš. Tady jistě bude mnoho dobrých lidí, kteří nás nechají ve svých domech. Zaklepali na první dveře a se zlou se potázali. Zlá babice je odhnala koštětem od svého prahu. Žebráci, holoto, kdo je na vás zvědavý, táhněte odtud. Pan Ježíš se svatým Petrem sklonili hlavy a kráčeli o dům dál. Ani tam však jim nechtěli pomoci a poskytnout jim přenocovat. Tlustý kupec před nimi zabouchl dveře. Bez tak by mi všechno jídlo snědli, hurtoval. Pan Ježíš a svatý Petr byli už zoufalí a unavení. Vyháněli je z každého domu i prosté chalupy. Pane Ježíši, půjdeme za město a tam můžeme případně přespat v lese, navrhl Petr. Vstoupili do lesa a přecházeli zrovna po úzké lesní pěšině, když si svatý Petr všiml, že se pomalu smráká. Pojď, můj pane, řekl Ježíšovi, tamhle na kraji lesa stojí malá chaloupka, snad se nám poštěstí a ubytují nás. Ježíš přikývl a vydali se k domečku. Zaklepali opatrně na dveře. Kdo tam? Ozval se zevnitř zvučný mužský hlas. Svatý Petr s pánem Ježíšem, odpověděl Petr. A prosíme tě pěkně o nocleh. Dveře se pomalu otevřely. Z chaloupky na ně hleděl statný muž s tmavýma dobráckýma očima a bohatým plnovousem. Jsem kovář, řekl muž, a žiju zde sám. Buďte mi vítáni a pro tuto noc, co je mé, nechť je i vaše. Svatý Petr i Ježíš byli potěšeni takovou vylídností a s radostí kovářovo pozvání přijali. Kovář jim nabídl rovný díl z pečeně i z chlebu, rozlil spravedlivě do poháru vína a ustlal jim na peci. Po večeři spolu družně pohovořili a když je přemohl spánek, oddali se mu v klidu a míru. Druhý den ráno vypravoval se Ježíš se svatým Petrem zase na cestu. Ježíš i svatý Petr přemýšleli, jak by ho odměnili, protože byl jediný, kdo byl ochotný poskytnout jim nocleh a jídlo. Jsem zvědavý, co si bude přát, povídá svatý Petr. Byl k námi velmi laskavý, nabídnu mu 3 přání. Je to dobrý člověk, usmál se pan Ježíš. Kovář se s nimi srdečně rozloučil, popřál jim šťastné putování a chtěl si zase hledět svého, ale Ježíš ho zarazil. Byl jsi k nám velmi laskav, kováři, promluvil, a za to se ti chci odvděčit. Nemám však peněz ani jiného hmotného majetku, kterým bych tě mohl obdarovat. Mohu ti ale splnit 3 přání. Cokoliv budeš žádat, to ti vyplním. Kovář na oba hleděl v němém úžasu, ale pak ho svatý Petr posunkem pozbudil, aby se vyjádřil a tak se po chvíli osmělil. Inu, co bych mohl chtít?
Vždyť mě, milost pane, vlastně dohromady nic nechybí. A na světě se mi líbí. Tak tedy snad, abych z něj nemusel moc brzo odejít. Ano, přeju si, abych byl 100 let živ a zdrav. Ježíš pokýval hlavou a odpověděl. Staníš se. Po celých 100 let se nemoc i smrt budou zdaleka vyhýbat tvému domu, kováři. A jaké bude tvoje druhé přání? Kovář se zamyslel, podrbal se ve vousech a pak rozvážně pravil. Vážně nevím, co bych si ještě přál. Jsem šťastný člověk a mám rád svou práci. Snad ještě, aby té práci bylo vždy dostatek, co budu živ. Ježíš opět přikývl. I toto tvé přání splním, kováři. Budeš živ a zdrav a práce budeš mít dostatek. Celých 100 let. A co tvé třetí, poslední přání? Kovář za chvíli uvažoval a pak, jako by ho nějaký starý duch osvítil, řekl. Už vím, zařiď pane, ať každý, kdo usedne v mém domě ke stolu, zůstal sedět jako přilepení až do chvíle, než ho sám propustím. To je ale tuze divné přání, vložil se do toho svatý Petr. K čemu ti něco takového bude, kováři? Ale Ježíš ho zarazil. To není naše věc, Petře, řekl. Kovář sám nejlíp ví, proč vyslovil zrovna takové přání, a ne jiné. Budíš i toto tvé poslední přání splněno, kováři. A s tím se Ježíš a svatý Petr s kovářem navždy rozloučili. Stalo se přesně, jak Ježíš řekl. Roky utíkaly a i když kraj zužovala bída, hlad a nemoci, kovář zůstal zdrav, díla měl dost a dařilo se mu celkem dobře. Žil ve své chaloupce spokojeně, zatímco jeho známí a přátelé, i ti, kteří byli mladší, zemřeli, ať už stářím nebo nemocí. Tak uběhlo celých 100 let a v tom zaklepala kovářovi smrt na dveře. Kdo tam? Zavolal kovář zevnitř. To jsem já, smrt, a jdu si pro tebe, odpověděla smrt. Kovář otevřel dveře a řekl. Inu, co se dá dělat? 100 let uplynulo a přišel můj čas. Tak jen pojď dál, kmotřičko, a vezmi si místo u stolu. Smrt, nic zlého netušíc, odložila kosu v předsínce a usedla k dubovému stolu. V tom se kovář zaradoval a škodolibě vykřikl. A mám tě, teď musíš zůstat zde, dokud tě já sám nepropustím. A to hned tak nepřijde, mně se totiž na světě pořád líbí. Smrt se vzpouzela a notně hartušila, ale sama se zvednout od stolu nedokázala. Kovář se smál, až se za břicho popadal a šel si klidně za svou prací. Byl spokojený se svým dílem a liboval si, jak byl prozíravý a takové chytré přání Ježíšovi řekl. Vždyť jinak by už musel na věčnost a to se mu pranic nechtělo. Zatímco smrt seděla v kovárně, jako přikovaná, obstaral si kovář všechno potřebné. A protože byl dobře naladěn, že tak chytře smrtku napálil, rozhodl se na oslavu zabít čuníka a pochutnat si na vepřové pečince. Jenže ouha, vyvedl vepře z chlívku, ale palící ho zabít nemohl. Vepřík po každé ráně vstal, jako by se nic nestalo. Kovář kroutil hlavou a řekl si, že nechá vepře vepřem. Vařená slepice taky není k zahození, pomyslel si. Jenže ani slepice se nenechala zabít. Useknutá hlava ji pokaždé naskočila zpátky na krk, až z toho šel kovářovi mráz po zádech. Když není prase ani slepice, bude ryba, zamyslel se kovář a šel k řece. Přišel tam, nahodil udici, chvíli čeká, za chvíli ryba zabrala. Kovář natáhl a za okamžik se zaradoval, protože chytil pořádnou rybu. Chtěl ji zabít, vyhlédl si velký kámen, pleskl o něj rybou, ale nic se nestalo. Ryba dál vesele mrskala ucáskem. To jsem blázen, pomyslel si. Vždyť jako by smrt nebyla.
Zamýšleně se podrbal na bradě a pak ho napadlo, jestli ta podivnost nemá co dočinění s tím, že mu doma u stolu sedí přikovaná smrt a nemůže se hýbat a nemůže ani odejít. Zahodil rybu i prut a nakvašeně kráčel do domu. Co to má znamenat? Zahartušil ve dveřích. Proč nechce žádný tvor vypustit duši? Smrt jen pokrčila rameny. Když není smrt na světě, vše zůstane živé. Musíš mě pustit, kováři, jinak to vezme špatný konec. Kovář se však jen smál. I ty mazaná, jakmile bych tě pustil, prvního bys mě zadávila a na to ti nenaletím. To se radši bez masa obejdu. A jak řekl, tak udělal. Nějakou tu dobu to šlo, jenže pak začal být všude hrozný zmatek. Žádný člověk, žádné zvíře, žádný boží tvor neumíral. Jen se stále rodili noví a svět začal být přeplněný. Navíc to všechno řvalo hlady, protože pavouk ani muchu sežrat nemohl. Medvěd neroztrhal svou kořist. A jestřáb, ať dělal, co dělal, plcha nezadávil. Blinářovic mourovatá micina se líně povalovala na zápraží a nechala po sobě lézt myši, protože pochopila, že by její snažení bylo marné. Myslivec pověsil svou pušku na dobro na hřebík a boublatý uzenář přišel do čista na buben. Chtěl si z neštěstí sám život vzít, jenže ani to se mu nepovedlo. Pak přišla zima a bylo ještě hůř, protože ani polínko, ani větvička, nic neproschlo a nedalo se spálit. Jen na všem pořád rašili nové zelené pupeny, nový život. Lidé i zvířata mrzli a hladověli, zužovali je hrozné nemoci, ale neumírali, jen se tak ze dne na den životem nešťastně batolili. Kovář sám už taky spokojený nebyl. Viděl všechnu tu bídu a utrpení kolem sebe a nebyl si už tolik jistý, že bylo jeho rozhodnutí správné. Jednou smrti řekl, pustil bych tě, ale ty bys mě hned zkosila. Smrt odpověděla, uzavřeme tedy sásku. Jdi ven a rozhlídni se, jestli se ti podaří najít jedinou živou bytost, která měla z tvého konání prospěch. Ušetřím tě a dám ti dalších 100 let. Kovář souhlasil a vydal se ven. Celý den chodil skrz lesy, vesnice a města, ale všude narážel jen na slzy, bolest a bídu. Nakonec to vzdal a vracel se odevzdaně domů, když v tom potkal na polní cestě starou babičku. Vypadala velmi čile a spokojeně. Dobrý den, babičko, pozdravil jí kovář. Jak pak se vám daří? Zdravíčko vám slouží? Babička na něj smutně pohlédla. I slouží, panáčku, slouží. Už je mi přes 100 let a žádná nemoc na mě zatím nesedla. Ani rýma. A hladem, babičko, netrpíte? Ptal se dál s nadějí kovář. Kde pak? Odpověděla babička. Vždyť já toho už moc nesním. Nějaký ten kořínek, pár semínek. Kovář se zaradoval a pak se naposled zeptal. Tak se vám tedy na světě líbí? Na to se babička zamračila a řekla. Chlapče, jak by se mi tu mohlo líbit? Už jsem všechno viděla, všechno zažila. Můj čas přišel už dávno a nevím, kde se smrt potuluje, že si pro mě nejde. A tu kovář poznal, že z jeho konání nemá prospěch nikdo. Vrátil se domů, smrt propustil a ta si ho hned odvedla. Na světě se pak všechno vrátilo ke starému pořádku.